Nadace OKD dnes slavila 10 let svého působení. Za dobu svého fungování podpořila celkem 2305 projektů částkou přesahujících 312 milionů korun. Nadace OKD má dneska 10 let a když se ohlednu zpátky, tak za ní je spoustu podpořených projektů, spoustu usměvavých lidí, kteří jsme pomohli ulehčit třeba životní situaci, které nemohli zvládnout. A v podstatě dnes je právě ta naše oslava nejenom nadace, ale celého neziskového sektoru. Neziskový sektor bude nadací nadále podporován a bude se zaměřovat především na vzdělávání neziskových organizací a rozvoj zdraví. To je totiž dle ředitelky nadace velmi důležité. V jejich zájmu je také podporovat zábavu, aby se lidé mohli těšit nejen zdraví a vzdělávání, ale také kultuře. Bývalý okres Karviná ovšem nezůstane jediným místem, kde chce nadace působit. Já osobně mám v hlavě velké plány s nadací a ráda bych dala té nadaci spoustu naděje, aby dále rozvinula svoji činnost do celého Moravskoslezského kraje a tak mohla pomoci dalším neziskovým organizacím. Jednou z organizací, kterou nadace podporuje, je i iniciativa Dokořán, která svou dobrovolnickou aktivitou podporuje kulturní dění a spravuje rekreační areál Lodiček v parku Božiny Němcové v Karviné. Nadace nám vlastně pomáhá realizovat naše nápady a pomáhá nám posouvat naše projekty a akce vůbec dál. Bez jejich finanční podpory bychom akce vůbec nemohli pořádat a plánovat. I města v regionu jsou s nadací OKD spokojená a spolupráci na mnoha projektech vítají. Paní ředitelka mi říkala, že chválí naše projekty, že vlastně naše příspěvkové organizace i Městské kulturní středisko vytvářejí řadu zajímavých projektů, které rádi podporují. No a takže já bych popřála nadaci a paní ředitelce, ať se jim skvěle daří, ať mají skvělé nápady a ať ty projekty, které podporují a ta finanční částka, která tady byla řečena, mluví sama za sebe. Jsme hrozně rádi, že nadace OKD funguje, existuje. V Karviná využívá jak město, tak jednotlivé organizace městské, tak samozřejmě různé spolky ke své činnosti nadace OKD. A chtěl bych jí popřát minimálně dalších 10 let úspěšné činnosti, která je, a do budoucna samozřejmě vybírá co nejlepší projekty a se nadaci daří. Nadaci založila firma OKD. Společnost s dlouholetou tradicí a silnou vazbou na region chtěla přinést novou perspektivu a především světové standardy obvyklé v mezinárodním podnikatelském prostředí. Tak nadaci bych popřál do dalších let plno úspěšných a zajímavých projektů a ať jsou tak úžasní, jak jsou lidsky. I přesto, že černouhelný sektor prochází těžkým obdobím a tomu logicky odpovídají omezené možnosti hlavního dárce, těžařské společnosti OKD zůstává nadace největší soukromou nadací v regionu. No já přeju nadaci, aby tady byla mnoho let, aby se lidi vždy mohli na ní obrátit, když se nebudou cítit dobře. A aby jsme s tím neziskovým sektorem byla taková jedna velká rodina, která dá tomu regionu maximum. Pro Havířov žije Veronika Sluníčková.